Joachim Gauck byl prvním německým prezidentem, který přijel do Lidic a uctil památku obětí druhé světové války. Během svého funkčního období v letech 2012 až 2017 navštívil několikrát Českou republiku a výrazně tak posílil vzájemné vztahy. Mě zaujal svými životními postoji a svým osudem, také tím, jak velmi otevřeně hovořil před několika lety zde v Karolínu při vlastně veřejné vystoupení jako spolkový prezident o česko-německých vztazích, které samozřejmě jsou poznamenány tragédiemi, skutky, na které by bylo někdy lépe zapomenout, ale také tím, že oba národy v přátelství, že žijí po staletí. Právě za rozvoj vztahů mezi Čechy a Němci získal Joachim Gauck mezinárodní cenu Karla IV. A stal se tak 7. laureátem tohoto ocenění, které uděluje Univerzita Karlova spolu s magistrátem hlavního města Prahy. Ve vlasteneckém sále pražského Karolína mu rektor Tomáš Zima a primátor Zdeněk Hřib předali bronzovou plaketu, diplom a částku 200 000 korun. Cena Karla IV. Je cenou, která se předává významným osobnostem za jejich práci na poli, například v oblasti lidských práv. Vlastně osobnostem, které přesahují svým významem a v oblasti třeba kulturní nebo politické ten národní rozměr. Do roku 2002 převzalo tuto cenu 5 osobností. V roce 2016 bylo udílení cen obnoveno u příležitosti oslav 7. výročí narození Karla IV. David Vilček, Televize Praha.